Přikouka. Před. Je před, dobře. Thank you.
vidím před. Vidím před, dobře. Před. Dobře. Šikulka. Šikulka. A jdím před. Šikulka. Před, dobře. Šikulka. A jdím před. Šikulka. Před. A jdi. Jdím před. Jdím před. Před. Dobře. Šikulka. Před. Dobře. Dobře. A jdi před. Šikulka. A jdi před. Dobře. Před. Jdi dobře, šikulka. A jdi. Jdi před. Šikulka. Před. Tři. Dobře, šikulka. A jdi před. Před. Před, dobře. Ani dobře. Před. Před, dobře, díky. Ani. Šikulka. Před. Šikulka. Ani před. Zaber. Jdi před. Ani. Ani. Před. Ani dobře. Před. Ho. Dobře. Dobře. Ani. Šikulka. Jdi před. Před. Ani. Dobře, ani. Před. Ani. Šikulka. Ani před.
Všichni koukali. Přes. Ani. Ani za mě. Oh. Dobře. Ani přes. Za mě. Ani přes. Ani. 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 Ano. Ani přes. Šikulka, to je šikulka to nahle, no jo. Ano, ano, jo, to je pašanda. Jste jeli. Hezký.